Dobrý večer, přátelé, dneska je výjimečný den, je Valentín, a protože láska, krása a čokoláda patří k sobě, tak jsme se rozhodli vás pozvat na výjimečnou událost do čokoládovny, takže pojďte za mnou. No já jsem spíš na takovém dámském valentýnském večírku, kde si užíváme takové ty věci, které máme rádi, a to je čokoláda, šampaňské nebo kosmetika. A jak už říkal Mirek, tak mám tady vedle sebe i Andreu Verešovou a Anetu Wignerovou. Ahoj. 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 Řekněte mi, slavíte svátek zamilovaných nebo ne? Já si myslím, že je to hezká příležitost to si udělat nějaký hezký romantický večer a prokázat si, dejme tomu, že máme druhého rádi, nebo jednoducho dát někomu nějakou drobnost a udělat si vzájemně radost. No já si myslím, že to určitě taky bylo vytvořené, aby trošku měli čas ty lidi na sebe a udělali si takový přesně hezký večer, že si na večeři a dali si růži. A dostali jste vy něco od partnerů nebo ještě plánujete nějakou večeři? Tak já jsem navštívila dětské domovy, kde jsme udělali radost nejen dárkama, ale i šekama. Chceme ji podpořit a dětičkám opustěným. No a partner? No a partner, teď se ještě těším. Odsaď utíkám za mojím miláčkem a čeká nás pětichodové menu. A ty, Anet? Já si tak tiše budu závidět, protože já si myslím, že to je vlastně můj první Valentín, kdy jsem takhle jako sama. Takže, ale jako ne, to nebudu jako, že takhle jsem taková chudinka tady. Ne, ale... Výzva pro chlapy tady. Ne, šišmarja, to chrému. Super, děkuji vám moc, hezký večer. No a samozřejmě i vám krásný a zamilovaný večer. Well,